Ahoj lidi, vítám vás u nového videa a dnes to bude takový menší speciál. A doufám, že se vám toto video bude líbit. Ne, nejsem tak má sedím. Takže, teď si sednu. Takže, jo, už jsem si vzpomněla. Takže bude to takový menší speciál za 9 až... Ne, já jsem to chtěla natočit vlastně jako za 8, jenomže pak se mi ten den, co jsem to chtěla natočit, tak jsem mi neudělala. Tak mi dal někdo odběr a vlastně tak jsem to natočila za 9 odběratelů. A já jsem vám už jednou video psala, že když to bude 9 až 10, takže natočím speciál, kdy mě uvidíte a uslyšíte. Tak doufám, že vám toto video bude líbit. No a teďko budou videa vycházet spíš takhle a prostě jen tak. Tady otravuje pejsek. To je můj pejsek Andysek. Pozdrav Andy. Ahoj. Tak se běž hrát. No. To se taky bývá video Andy. Mě necháte vztahnout. To je jedno. Takže. No, vidíte mě. Slyšíte mě. To doufám. To video, když to pište upravím. Napište mi do komentáře, jestli se vám líbil můj pejsek. A když tak někdy budu natáčet zase, někdy, až k nám bude moje kamarádka Naty, tak vlastně asi něco určitě natočím a tak. Teď. No takže, bylo všechno. A pokud se vám toto video líbilo, dejte like, pokud ne dislike, komentář a třeba odběr a my vás tady s Andyskem pozdravíme. Ahoj. Tak. A další video může být s Andyskem. Tak jo. Tak čau. Jo.